kundy, ksichti, šprti, gangstři, svegeři, pičusové, týnky, mladý štětky, vostrokulci, šulibrci, rozprcánosouři, dinosaurus, šulibrk, kokoto pízduchové, do prdele strčhoven a vítejte na černu. Dobrý. Takže jo, a ještě vítejte na černu. Dobrý, dámy a páni, řeknu vám něco. Naše škola byla známá tím, že se jmenovala jmenovala se to Zdravá škola, ok? Nevím, proč se jmenovala Zdravá škola, to je piča. Jmenovala se to Zdravá škola. A ta Zdravá škola se to jmenovala z jednoho prostého důvodu. Náš jídelníček byl velice, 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 ale velice, nemůžu najít to slovo, proto pořád říkám velice, dobrý, ne? Velice pestrý. Náš jídelníček byl velice pestrý. Každý týden jsme museli mít luštěniny, jinak den po luštěninách rovnal se přestřelka bez pistolí. Potom jsme mývali těstoviny, saláty, zeleninku, těstovinky, chápeš, někdy jsme měli i pizzu, pokud to bylo trošku rozjetý. Až na to, že jelikož se té škole říkalo Zdravá škola, tak jsi mohl jít přidat 16krát, což jsem samozřejmě dělal, někdy i 17krát, protože jsem udělal svoje hubené oči. No, a zjistili jsme, nebo bylo nám řečeno, že před školou bude odpoledne stát nová fascinující záležitost a prostě učitelka nám řekla, že před školou něco bude stát, něco fascinujícího, nějaká nová stavba, ze které všichni budeme mít radost. Takže se zeptala paní učitelka, co si myslíme, že tam bude. Tak jsem vyhrkl, McDonald! Kurva, tam bude McDonald! A všichni ve třídě, jo, McDonald! A já, jo, McDonald! Největší hype! A učitelka, jaký McDonald? Tam bude stát lanové centrum, děcka. What? Lanové centrum? Nemůže tam být třeba centrum potravin, nebo centrum baget, nebo něco takového. Lanové centrum, dámy a pánové, pro ty, co nevědí, je centrum pro hubený, který se tam chcou houpat jako banda pošukaných opic a nemají nic jiného na práci, než líst po skurvených lanech, když můžou být v klidu dom, žrát chlebíčky a hrát pojebaný League of Legends. Každopádně, všichni byli nahypovaný a učitelka řekla, že se tam můžeme jít podívat, ale hlavně opatrně, že je to celkem nebezpečný. Říkám, pančelko, pro mě je nebezpečný jít dom ze školy. Já jsem takovej kretén, že dokážu zakopnout i zasranej kanál, spadne mi tam telefon i klíče, nechtěně budu mít v kapsi sirky, který o sebe škrtnou, zapálí o mě koule, budu hořet, radši budu chtít skočit do vody a místo do vody skočím do Stehovice a rozbiju půl planety. Do Hondy, Game TV, kámo, moc si děkuju za sub, vítej do rodiny, díky za sub, haj boši, moc si toho vážím, díky za tolik subů dneska. No, takže já jsem docela smolař, řekněme. Pančelka řekla, že odpoledne si to můžeme jít vyzkoušet a všichni, jo, ty vole, zdá tobou třídu, už jsem řekl spoustu tady těch příběhů a všichni víte, že moji třídi jsou sportovní aktivisti, bejvali. Jenomže já jsem byl sportovní aktivista, ale na to, když se běželo na oběd přidat si špagety, abych byl první, co toho nejvíc zežral. No, jenomže po odpolední všichni po škole, po obědě šli na lanový centrum. Byl tam klučina, který se jmenoval Milan, jestli si ho dobře pamatuju, který si tam šel vyzkoušet úplně první. Milan nebo Petr, teď mám dost halus. Šel si to zkusit první. Všichni na něj čuměli, celá škola. Ty vole, on se tam nebojí. Ty vole, on to dokáže. Úplně epická chvíle. Představte si úplně epickou chvíli, jak nebojácnej Milan z páté třídy se nebojí a vyleze úplně bez strachu. Nebojácnej na lano nově postaveného lanového centra u Zdravé školy. Je to jediný hrdina, který se postavil strachu a vylezl tam a ukáže všem holkám, když mu je 14, že je kurva hustý a jeho péro dosahuje nezměrných dálek. Že jeho kůle jsou jako čerstvě vyrostlý pomeranč, šťavnatý a macatý. Lezl, až tam byla taková otočka, dámy a pánové, kde se musel trošku nahnout a ten týpek se nahl, jelikož byl po obědě ten kretén, tak se tam především a zeblil, chlape, hned to přištu, zeblil se, takhle mu to je rypákem, jenomže já jsem se málem poblil taky, ale musel jsem se strašně smát
a celá škola se mu vysmála největším způsobem. Takže brácho, když si chceš hrát na tvrdýho sportovce před celou školou, tak si dej bacha, aby ses nepoblil. Protože to je možná trošku horší. A říkám ti, že v sekundě celá škola zapomněla, že týpek vylezl někam na lano a všichni řešili jenom to, že Milan se poblil. Takže já jsem stál v pozadí, křoupal jsem mu toho Delisu, nebo siestu, co to bylo v té době, a měl jsem to úplně v prdeli. Horší bylo, že nám bylo ve třídě řečeno, že druhý den jdeme všichni na lanové centrum povinně. A neznamená to povinně, jakože povinně, že si dáš flašku vína a jdeš tam. Znamená to povinně. Jakože tam prostě povinně musíš jít, že ti dají kvér v hlavě a prostě jdeš a vůbec je nezajímá, jestli se ti chce nebo nechce. Prostě jdeš, hotovo, nikdo se s tebou nebaví. A omluvenka od lékaře, hovno. Když řeknu lékařovi, pane doktore, když jsem byl, já nevím, když mě bylo 14, 13 let nebo 12, já nevím fakt, kdy to vám postavili. Tak když řeknu doktorovi, pane doktore, prosím vás, abyste mi napsal omluvenku. A na co? No víte, my tam máme nějaký lanový centrum. No jen se proběhni, špekunku. Děkuju převelice, pane. Děkuju, no, takže jsem to ani neskoušel, mámě jsem to doma řekla, ona, no konečně se budeš trošku hejbat. Klasika. Psycho 23, novej subscriber, chlape, moc děkuju za sub. Děkuju. Moc díky, chlape, moc děkuju za podporu. Díky za sub, vítej do rodiny. Takže jsem se na to náležitě připravil, koupil jsem si cvičky, dámy a pánové, cvičky. V dnešní době máte hlavně pičky, ale my jsme měli cvičky, což byla taková kretenská bota, která vypadala, jak kdybyste měli vabaky. Vabaky. Prostě vabaky. Něco jako vabaky. Prostě takový boty, vole, vypadaly jak vabaky. Úplně kretensky vypadaly, prostě strašně kretensky. Ale dalo se v tom prej dobře sportovat a unesou i tlusto prda. Koupil jsem si cvičky, tepláky a tričko, na kterým budou napsaný sport. Sport, chápeš to? Měl jsem ponožky sport, tričko sport, cvičky a tepláky. Takže jsem byl sportovní inženýr Fatty Pillow a měl bych si najít svou milou, ale nemůžu, protože nic. No. Šli jsme po pořadě, OK, stoupli jsme si do řady podle jména a všichni šli a museli zkusit projít co nejdál a ten, co projde co nejdál, dostal diplom. Diplom, nejlepší pičolezec, vole, ve třídě, budou si z toho honit do konce života, až se bude, vole, ptát o zaměstnání, jestli ho vemou, tak ukáže svůj diplom, že přelezl pochcaný lanový centrum a všichni mu to dají, vole, hovno. No, šli jsme tam, šel týpek první, sportovec. Všichni mu tleskali, šel, přešel to do půlky, tam se málem rozsypal, slezel, všichni mu zatleskali, učitelka řekla, že je dobrý, že takhle daleko se ještě nikdo nedostal. Potom šla jedna holka ze třídy, která řekněme, už i v našich letech, i když v našich letech neměli holky, tak našlapaný cecky. Dneska mají 14 dudy jako Pamela, hoši. Dneska mají holky dudy jako Pamela. Víte proč? I ve 14 letech. Víte z jakého důvodu? Protože vybouchly zasraná, vole, elektrárna v Japonsku a ty holky jsou normálně radioaktivní. Až tím, že v cecku vystříkne taková zelená kapka, okamžitě mu nelízejte. Nebo se vám srkne penis, udělal jsem to. No. Prostě měla slečna, řekněme, na náš věk a na naši školu a na naši dobu docela velký lentilky pod tričkem, který nevypadaly úplně bídně a určitě bys těm ceckám neřekl, hodíš do piče, spíš šáhnu si do piče, tak lezla. A byla tam taková, řekněme, byla tam taková, jak jsem říkal, tam, kde se ten týpek musel vohnout a poblil se, tak to byla ta záležitost, kde se člověk musel trošku nahnout. Ty holce vylezly dudy, hoši, ty vole, já jsem poprvé viděl hory. Měla neuvěřitelný takovýhle ceciáše, ty vole. Úplně našláplý, možná na nich měla tři chlupy, ale to nám bylo úplně jedno, všichni jsme z toho byli nadšený. Holka ale slezla, rozbrečela se a šla s holkama, vole, drbat pryč, že jí vylezly cecky, že je to strašně špatná. Ale my všichni s klukama jsme najednou měli ruce hodně blízko rozkroku a nevím z jakého důvodu. Všem klukům bych řekl ze třídy, že stála jejich malá chobotnička. Až na to, že já jsem ty ruce na teplákách mít nemusel, protože i když mi stál, tak to nešlo vidět. Ne proto, že by byl malej, ale prostě to podnebí, víš jak ne. No,
No, každopádně holky tam přestaly chtít jít, protože jim vylezávaly cecomíry. OK, a holky si řekly, ty vole, my tam nechceme, my tam prostě nechceme. Holky tam nechtěly. Tak učitelka tělocviku řekla, že teda holky nemusijou, nebo ať si vemou mikinu. No, takže tam šplali v mikinách a najednou. Karel pilou. Říkám, tam nejdu. Říkám, pačelko, já tam nejdu, a mě taky vylezou kozy. Vra Karle, prosím tě, ty nemáš žádný kozy, ty nemáš žádný prsa, nemluv tak a běž. Takže mi to nevyšlo, kurva, holky tam nepustíte, že jim vylezou cecky? A fety mu vylezou cecky a to je jedno, že se mi budou smát kluci, že mám větší cecky než ta, co tam šla přede mnou? Ty vole, já se nemám za co stydět. Já se za nic nestydím, za žádný svoje cecky. Ale oni by mi je záviděli, ty holky, já jsem tam nechtěl líst kvůli tomu. Chápete, ne? No, vylezl jsem tam. Hned jsem spadl, OK? Hned jsem spadl úplně nahned jsem spadl, nahned, prostě nahned. Nahned jsem spadl dolů, stojím tam v bahnu, říkám, já se ani neudržím. Hoši, já jsem se nemohl ani udržet toho lana, co jsem Tarzan? Ty vole, co jsem Tarzan? Jediný, na čem jsem se houpal, tak bylo na houpačce a ta houpačka dopadla tak, že půl sídliště měsíc nemohlo se houpat. Chápeš to? Půl sídliště se nemohlo houpat, takže jdu. Každou sekundu jsem spadl dolů. Trvalo mi to asi 10 minut, byl jsem opocený jako štětka, nemohl jsem absolutně nic dělat, nešlo to, prostě to nešlo, mně to nešlo, já jsem se snažil, ale mně to nešlo, nejsem žádný Tarzan, viděli jste někdy tlustýho Tarzana, hovno, tlustý Tarzan totiž spadl někam do řeky, vole, protože se neudržel, nebo urval celou liánu a spadl do řeky, prostě nezandáš. Paní učitelka mi to teda prominula, že můžu jít do školy a sednout si a jít se učit, když mě to teda nezajímá a jenom pičuju, že padám ze svýho lana a jdu teda si sednout do třídy, udělat si referát o tom, jak zhubnout. Učitelka mě poslala dělat referát o tom, jak zhubnout. Pamatuju si dodnes, co jsem udělal. Přišel jsem do třídy, měl jsem chleba se šunkou. Chleba se šunkou, mám to zdroje, chleba, obyčejný chleba s máslem a se šunkou. Napsal jsem referát, jak zhubnout. Napsal jsem tam. Nepotřebuju hubnout, mé tělo je dokonalé. A liskl jsem tam na to šunku s máslem a odevzdal jsem to tý bábě. Dostal jsem poznámku. Málem volala mámě, že jsem drzý jako prase, ale vyjebal jsem se jim na posraný lezení a ještě jsem ju rektl. Rekt, bitch, kdyby jsme v té době znali slovo rekt, tak tě rektnem. Chápeš to? Takže jo, dámy a páni. Bylo to náročný, zažil jsem toho spoustu za svoje tlustý období. Hlavně za období mládí, protože jsem si zažíval dost hardcore. Hlavně vážení v tělocviku pro mě bylo opravdovým peklem. Takže děkuju, dámy a páni, že se díváte. Doufám, že jste se zasmáli. A půjdeme si zandat nějakou gamesku a trošku si popovídat. Pak, nechte mě se otřít, kurva, to je náročný vás rozesmát. Doufám, že mi to aspoň povedlo. Takže co tady máme? 30 korun od Adam Hego 1997.